vás zdravím u dnešního tutoriálu, jak z počítače zjistit heslo k Wi-Fi. Abyste toto heslo zjistili, muselo být někdy k vašemu zařízení připojeno. To znamená, že i když je vaše zařízení připojeno přes Ethernet kabel, mohlo tam být zapsáno heslo. Tento tutoriál můžete využít například, abyste zjistili školní Wi-Fi, a nebo abyste zjistili kamarádovu Wi-Fi, ale musíte být přihlášen k jeho zařízení. Abyste toto udělali, musíte si otevřít příkazový řádek a napsat tam net sh vlan show a za to napsat ještě profiles. Pokud teď dáte enter, tak uvidíte všechny profily, které kdy byly přes heslo připojeny do vašeho zařízení. Když za net sh vlan profile napíšete name se rovná a do uvozovek napíšete jméno vaší Wi-Fi sítě a za to napíšete key se rovná clear a dáte enter, tak uvidíte zde key content a tady by mělo být heslo k vaší Wi-Fi síti. Zde máte ještě nějaké nepotřebné informace a to by k tomuto videu bylo všechno. Pokud se vám toto video líbilo, můžete zanechat like a odběr a budu se u vás těšit příště.